Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Galvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft. Tady budeme asi nejspíš brzy zakončovat naše putování Loch Moranem, protože máme 18. level a ty questy jsou čím dál tím slabší pro nás. Tady už se to nějak nezobrazuje, co? Pro koho? Jak jsou ty questy? Ale v lově ne, nezobrazuje. No nevadí, tady máme nám Hral Kadrilda a další úkol, Bazov. Když se přehrada Stone Road Dam, to je Stone Road, to nevím, co by bylo, ale když se přehrada rozbila, vyprahlo díky ní celé jezero a hrozivá ekologická devastace, katastrofa, no a co to způsobilo? Způsobilo to, že trpasíci nemají co jíst, nemají ryby a hlavně tam zůstali mrtví Freshadon, to jsou takový ty lochnesky, co tam jsou. No a žerou je, oni tam hníjou na slunci a žerou je ti buzzardi, to jsou v podstatě Ježišmarja, jak se jim říká, no to nevadí, vezmeme to, máme je zabít prostě, já si vzpomenu, jak se jim říká, a když na to nebudu myslet. No, takže tady jsme snad probrali všechno, máme tady teda ještě, jo, ale tady máme murloky, aha, vlastně jdeme zabíjet ty žlázy, fuj teda, jo, žlázy, ty bláho, to je hnus, ty bláho. Koukněte se na to, tady všude bylo jezero, tady bylo krásné jezero. Tady bylo krásné jezero, jako všude. Teď je to tady zamořený murlokama. Tady byla rybářská chatka, tady se rybařilo. Ježišmarja. Sejdeme to dolů? Nebo spadneme, ale... Au. To je vysoká tráva, tady ten rákos. Ježišmarja, rychle. Za boho, Zorimire. Super, žádnou žlázu nemá. Tady byl, no jasně, furt tady je Vark Deepwater, rybářský trenér se svou ženou, Karou. Máte něco? Jo, já vím, ale já vám tady prodám nějaký sekery a zbroje a to nepotřebuju. Fist weapon taky nepotřebuju, tohle to taky nepotřebuju, tak to si všechno nechte, holka. Začíná se nám to zase v tom... Begu nějak hromadit, no zase, no mně se to vždycky hromadí v begu, no to je hold, prostě já jsem nikdy tak nějak nic nevyhazoval, vždycky jsem měl plný bag věcí a pak najednou potřebuji něco vyhodit a nic se mi vyhazovat nechce. To jsou malý baby murlok, no ježíšu maria, no tak ty nebudeme zabíjet, no zabijeme jenom jejich rodiče, no. Sakra. Počkej, ona, jak to, že má quest? Kde je tady quest? Tady je někde nějaký quest? Aha, tady je quest, to jsou další dokumenty ukradený. No jo, to jsou další dokumenty ukradený, tak jsme našli dokumenty, to je paráda. Tady zabijeme murloky a našli jsme dokumenty. To tam schoval Parchant jeden. Teda doufám, že tady trenér Deepwater není s nima nějak spolčený s těma Dark Iron trpaslíkama. To by mě teda mrzelo ho nějakým způsobem odstranit. To by mě teda opravdu mrzelo. Tak, teď po mně jdou dva murloci, ale myslím, že za chvilku umřou. Šup, ten je mrtvej, na tebe se zle podívám. Ježišmarja, to jaký kouzla má. A jsi taky mrtvej, tak. Oni mi moc toho asi neudělají, no. Tady projíždí level. To je hordiák. Troll Hunter. Ty, Parchante trolí. Ale to je 8000 HPček. Co to je za level? Já teďka nevím, jak to mají s těma levelama, protože ono se vám, že jo, upraví se vám, upravuje se nějak ten level. Neupravuje se to náhodou nějak. Já mám pocit, že se to nějak jako upravuje, že když oni to museli nějak jakoby dorovnat ty levely nebo změnit vzhledem tomu, jak to furt rostlo a rostlo a rostlo. No, nevím, jak to je. Ale
Důl měděnej, jak to, že se nám neukazuje na minimapce? Find minerals. No proto, ježiš, tady jich je. Máme těžit. Všechno to natěžíme. Tamhle další. A kde je ten další? Tamhle a... tamhle. No, tamhle nejdeme. Tak to máme blbý. Musíme tady zabít ještě ty murloky, ty děťátka tady tady necháme samotný, no. To mě moc netěší. No, tak šup, máš, nemáš, no, tak budeme muset jít. Budeme muset tady zabít asi všechny ty bluegillský. Bluegillský murloky. Mimochodem, to je jedna karta v Hearthstone. Bluegill. Jak se to jmenuje? Bluegill Warrior nebo něco takového? Nebo přímo Bluegill Warlock, Bluegill Murlock. Myslím, že Bluegill Warrior, nebo tak nějak se to jmenuje. Jste, není to 2-1 karta. Já jsem ty Murlocky nikdy nehrál. Docela masakr by byl, kdyby přidali v nějakým z dalších rozšíření rasu Murlocku. Kdyby člověk mohl hrát za Murlocky. To by byl fakt teda něco. To by bylo docela hodně zajímavý asi. Protože... Myslím, že jako příběhově by to bylo hodně zajímavý. Fakt, že jo. Fakt, že příběhově by to bylo hodně zajímavý, protože... ty murloci si prošli hodně věcma teda v tom světě World of Warcraft. Ty si prošli opravdu vším možným. Každý je chce zabít. Každý je zabíjí hlavně, protože jsou to chudáci. Mám takový pocit, že jediný moment, kdy si člověk pomáhal murlokům, asi možná ne jediný, nevím, no, to fakt netuším, ale jeden z mála momentů, kdy člověk, no to musíme zabít, no, pomáhal murlokům, tak je Blasted Lands se to jmenuje, tak je Dark Portal tady. Tak oni tady nagy zotročili murlok nějaký zase kmen murloků a vy je zachraňujete. Tak tam... tam je jediný, co si tak vzpomenu, případ, kdy opravdu zachraňujete murloky, kdy... Ježiš, ty tady hnijou, ty lochnesky. To je jediný opravdu případ, kdy zachraňujete murloky, kdy jim pomáháte, kdy je nezabijíte teda, no a... To je snad jeden z mála, no. A já to tady vždycky načnu a Zormir to dodělá, ty potvory. Tak. Zormire, co bude? Snaž se trochu. Točej na mě. Tak, pozbíráme to všechno, máme jednu čelist. A jo, a my můžeme skinovat, super, já na to zase zapomínám. Ale ty nemůžeme, ty bazárdy. Ty pláho, já si furt nedokážu vzpomenout na to jméno toho zvířete. Ty bláho, jak se to jmenuje? Nespomenu si. Určitě už to vidím, jak to vypnu to natáčení pak a... A vzpomenu si na to. Tady je kytka, kytku nezbíráme, ale kytku nechci. Zase druhá čelist, super, stáhneme z kůže. Z toho budou nějaký prašule, no, z toho budou prašule, to je super. To se prodá na aukci. Já mám leatherworking teda u jedné postavy, ale ten už mám na max levelu a tam už opravdu tohle z tu kůži nepotřebuju, takže to prodáme na aukci, to by se mohlo prodat za slušný peníze. Oni tyhle ty věci z těch nižších levelů lidi moc už neprodávají. Některý teda, něco jo, něco se prodává ještě pořád, ale něco se už neprodává. Na některých takových na některých těch věcech z nižších levelů se dá docela slušně vydělat. To je super. Třeba na obyčejný mědi se dá vydělat, jako jo. To se dá teda. Když natěžíte měď a prodáváte ji na aukci, tak se dá vydělat docela dobře. Záleží samozřejmě asi,
server od serveru, no respektive servery od serverů, protože teď jsou ty crossrealmy, že jo, jsou ty battlegroupy a všechno, takže nejste jenom na, vlastně jak to bývávalo na svým serveru, ale máte teďka určitou skupinu těch serverů, kde se pohybujete a z toho vlastně jsou i hráči. Dřív to bylo vlastně jenom tak, že se do toho připojovali lidi z Battlegroundů a z Dungeonů, z těch battlegroupů, že jo. A oni to pak udělali tak, že vlastně, hele, tady jsem to nestáhl, že ty jednotliví hráči ze všech serverů jsou na jedné mapě. Takže vzhledem tomu, že já jsem na nějakém serveru, tak tady nemusím potkávat hráče jenom ze svého, nebo realmu, že, jak tomu říkají, nemusím potkávat hráče jenom ze svého realmu, ale můžu potkávat hráče z X, z několika dalších, já nevím přesně, kolik je těch realmů v jedný battle group, ale tak 8 jich bude, aspoň si myslím. No, bazardy máme teda zabitý, ještě nám zbývá jedna čelist krokodýlí. Oni nemají moc velký drop, budou mít tak 50% si myslím, ty čelisti. Tak šup, zabij ho, plácnu tě holí. Tak no, jasně, zhruba 50% mají, padají z každého druhého. Tak, to bychom měli, tady je to splněno. No tak, není nic snažšího, než si hodit Hearthstone zpátky do hospody a odevzdat všechny questy. A uvidíme, co nám to dá dál. Dost možná už bych se vydal cestou, necestou do Wetlands. To bych se ale asi vydal mimo natáčení, protože to je cesta daleká. To je až takhle, tady to projít, takhle a takhle až sem do toho města. Víš, jak se to jmenuje? Menethil? Menethil Harbor, myslím, že... Jo, Menethil Harbor. Ale ono to je zatopený, no. Tady celkově je to taky nějaký víc zatopený, než to bývalo. A hlavně přidali nový líták, jo. Přidali sem lítáka, sem a sem. Dřív byl jenom tady. Tady byl jediný líták. Později pak přidali, myslím, že sem. Ale dřív byl jenom jeden jediný tady. Takže když jste šli z nějakého toho... Tady to bylo snad do 20, no. Vždycky to tady bylo do 20 nebo do 15, do 20 asi, nevím. Ne, bylo to do 20. No, to je jedno. Ale každopádně tady je to 20 až 30, tak když se tady potkávali level 25 potvory po cestě takhle až do toho města, tak do toho přístavu, tak to bylo docela vtipný, no. Docela dobrodruž, jo, to bylo. Tak, tady vrátíme paní Kanary kaskšotový čelisti, teda krokodýlí. Akorát nevím, na co je potřebuje, jako jestli jenom teda protože tam otravovali, anebo protože z toho bude něco dělat. Nebo to je lovec. No, tak tady máš murločí žlázy a ještě mi dává jeden quest za 2000 expů, to není vůbec jako špatný, ale můžeme udělat nějaký jako cestou, že jo. Jo, můžeme udělat cestou a půjdeme pak pěšky a pak si hodíme akorát, najdeme si tam nějakého lítáka, že jo, odkryjeme a pak si hodíme Hearthstone zpátky a doletíme zase do Wetlands, jasně. Máme to naplánovaný, všechno v pohodě. Takže co pak tady máme za gnolové, jasně, there's gnolls. Gnolové a murlokové chystají nějaký setkání, takže Disclever, ona má nějaký přestrojení a to přestrojení je za kytku. Chytré kytkové přestrojení, nebo to je kyt, to je nějaká sada. Sada chytrého přestrojení za kytku, jak se to jmenuje. No to bude vynález, to bych čekal teda od toho, od gnoma, ale ne od trpaslíka teda. Slečno, nemáte nějaký gnomský předky, o kterých třeba nevíte? tady Horalovi Kadrelovi dáme teda vědět, že jsme zabili ty bazardy. Tak to je všechno, víc toho nechce. Tady odevzdáme, a počkej, ještě se s tou tady teda takhle, to nevylezu. Tady dáme, prodáme nějaký věci, co jsme nazbírali. Aspoň si tam můžeme opravit.
Poškozený zbroje, jasně. On co všechno prodáme. Tohle prodáme. Ale vajíčka se taky slušně prodávají, protože... Nebo aspoň kdysi se prodávali slušně, protože na to je nějaký i recept, když levelujete cooking, no. Takže to se dá prodat. Všechno se dá v podstatě prodat. Maso se dá prodat, tohle, to jako stojí pár stříbrňáků, ale budíš, že jo, proč ne? Můžeme si otevřít tyhle sty, za to je maso, klamí, to se dá taky prodat, to když levelujete, že jo, zase cooking, tak z toho máte Murloc Finn, myslím, že tam je taky nějaká... Tam je taky nějaký recept uvaření na to, jasně crafting regent, tak regent, nebo jak se to čte. Tak to je taky pro uvaření a takže ty lidi pak, když to levelujou u těch svých autů, některý ty skilly, že jo, tak jsou za to rádi, že to najdou třeba na aukci, i když za nějaký větší peníze, ale lepší než někam lítat a farmit to. To fakt jako myslím, že nikoho dneska už nebaví. Tak jsme ti našli dokument. Díky. A vylevelovali jsme level 19. No. Jako rozhodně se tady nebudeme zdržovat před 20. Jo, jakmile dosáhneme 20, tak jdeme. Tak jdeme do Wetlands. Questy, ne questy. Možná. Nevím. Zase bylo by dobrý zkouknout, jak to tady dopadne, protože tady je spousta questů, vemte si, že jsme udělali questy jenom v téhle oblasti. Tady jsou důležitý questy pro ten příběh. Už ten pavouk. Tady jsou Twilight, že jo, ta sekta, který vzývají a uctívají Deathwinga, tak s nimi je to taky velký, ty obsadili ty ruiny, ty přehrady, myslím, že bychom měli taky nějakým způsobem spacifikovat asi. Tady bude setkání, ale nevím teda, to by mě možná zabilo tohle z toho. Co, tady to bude lepší? Bude lepší. Ale tady dokonce důl nějakej. Ne, on je nahoře. Tady musí mi to obejít celý tohle z toho se tu skálu, pojď. Pojď. Tak, šup. Potěžíme to. Ono to dává dost zkušeností. Paráda. A kde pak máte to setkání? Murloci a gnomové. A někdy, když jsem hrával dřív, tak jsem murloky nebral úplně jako za nějaký extra inteligentní... Hele, to je elitka, modern monster. Extra inteligentní potvory, ale oni asi... tady jsou koboldi, sakryš. Můžeme použít ten super extra mega... Já si to sem nemůžu dát. Tak. Wow. Jsme úplně neviditelný. No, tenhle si nás nevšímá, tenhle taky ne. Ty bláho, takový setkání tady. Ještě blíž. A, něco čuchá, bacha. Půjdeme tady k žábě. Do vody půjdeme. Mosshide tagged, cože? Some sort of plan must be in the loch to use. Musím být v jezeře. To ono to nepůsobí, když jsem byl v tom. Hlavně jí trošku dál, aby na mě nezautočili. Takhle? To furt nějak nefunguje. Pojďme si přečíst... ne, už se něco děje. Ale právě měl se jaksi... koboldi budou dolovat, murloci mají síl, mají množství a gnolové mají zbraně. Mě zajímá, jak se domlouvají. Tak. No nikdo nic neříká dál. Já si nejsem zcela jistý, jestli tento quest dělám správně.
Ale co by to bylo, to co... Then you sneak up and throw the scent pheromone you gathered from the most high standing. Já mám na ně hodit nějaký feromon. To není feromon! Počkej, jaký feromon? To je tohle? Ne, to je alkohol. Jo, tohle je feromon, jasně. Do not point... Jo, nemám to mířit na sebe. Sniff, sniff. What was that? Murloci jsou trošku nadržený asi, nebo... Ne, murloci nejsou. Proklínám vaši náhlou a nevyhnutelnou zradu. Wow, zabili toho vůdce. Ne, to není vůdce, to byl jenom nějaký zástupce gnolskej. No, to ale asi znamená to, ne, oni jsou zpátky zase, taky zase naživu. To asi znamená to, že tohle z jejich spojenectví zřejmě nevydrží. Co nevydrží? To už bylo zrušený nejspíš a můžeme zrušit to naše tady maskování a nejspíš začnou spolu válčit a bojovat, čímž se nám trošku uvolní ruce tady v Lochmodan, protože tyhle ty tři... Kde je Zormir? Sakra, kde je Zormir? Nic, jdeme pryč. Zormire, ty vole, kde seš? Hele, já mám novej ten. Soulburn, co to je? Konzumuje Soul Shard, enhancing some of your spells, some demon, demonic circle, teleport, seeds of corruption. Aha. No, ale to si dáme asi někam, já nevím, sem... Jo, to bylo instantní, jak tak koukám. Tady máme šamana, pandího. To byl instantní démon. Skonzumoval shard, ale udělal nám instantního démona. No dobrá. Hele, tady ještě furt nemáme daný ten talent nějaký teda. Drain your soul. Můžu čerpat svoji duši, to zní dobře. You and your, jo, a mýho peta taky. Aha. Did absolutely... Drain life deals 50 more and... Tady vůbec nevím, co bych si vzal. Vezmeme si tohle, to. Soul Leech. Tak. Tady odezdáme náš, jak to tak vypadá, poslední quest v Tel Samaru, nebo to bude jeden z posledních, myslím, že on, možná ještě dostaneme nějaký, že jo, za tohle, co tak to odevzdáme, tak dostaneme další ještě, ale tady někdo přijel, tady cestovatel, už zmizel, tak nic. Tak, no, to víš, že to fungovalo, no krásně to fungovalo, to je ideální. Můžeme se podívat ven, jestli máme ještě nějaký teda úkol venku. A nebo, ale je tam jeden ještě úkol tady v tom baráčku, ale to nevadí, ale protože hlavně pro tuhle epizodu to bude všechno. Já vám moc děkuji, hele, oni mi ty září ty šardy tady nad hlavou. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a z Gelvinova dobrodružství. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Uhuuu.